OK, takže čau lidi, já jsem Lavin a dneska je to další video. Dneska je to video ze Skywarsek a je to samozřejmě zase na Kvéplay. A dneska budeme hrát Skywarsky Bigho Event. Zkusím ho teda po druhý, protože poprvé mi to úplně nešlo, jak jsem si řekl, že to zkusím po druhý a to je jedno, jdeme na to. Tak jo, začal bych asi tím, že u minulého videa, u těch otázek, jste dali těch 10 lajků, co jsem si samozřejmě žádal, pro další díl z těch otázek, tak jste tam těch 10 lajků dali během 24 hodin ani ne. A jako to bylo fakt hustý, a teď jsem málo chcípnul, takže já doufám, že ten týpek si bude myslet, že jsem to nedal a že mě takhle nechá ho zhodit, jo. No zkrátka těch 10 lajků jste tam dali jako během fakt chvilky. A já jsem z toho byl jako fakt úplně jako na větvi, protože to jako na to jako nejsem úplně zvyklý, takže jsem jako se fakt jako hodně divil. Tak jako děkuju vám, že samozřejmě jsem rád, že nějaké podporujete. No a tak jsem si řekl, že ten druhý díl samozřejmě natočím, takže nemějte strach, já své slovo teďkon dodržím. Tím pádem mě můžete sledovat na Instagramu, protože tam ty otázky budu jako na tom storku, že prostě se mi pište otázky a vy mi je tam pak napíšete, takže pokud chcete být součástí mýho videa, tak určitě mě dejte follow na Instagramu, máte ho dole v popisku a tady ten týpek si jde pro smrt, pápátí, napsal hacker, OK. Takže jako fakt ještě jednou teda bych vám chtěl poděkovat, že OK. No prostě bych vám chtěl teda poděkovat, že jste těch 10 lajků tam fakt dali. Absolutně jsem to nečekal, proto jsem jich dal 10, protože jsem si myslel, že to nedáte. Ale vy jste to dali jako fakt za neskutečnou chvilku, takže jako jsem překvapený a příště teda budu muset dát větší cíl. Ale jak říkám, jsem vám jako neskutečně vděčný, že jste to prostě takhle pokořili, tu hranici dejme tomu. Protože tolik lajků je fakt pro mě jako fakt hodně, takže ty týpku asi chcípne, žele. No a pokud se vám každopádně tady ten Bigho Event zase bude líbit, tak budu rád za nějaký ten like, protože samozřejmě lajky jsou super a lajky se mi líbí, takže můžete dát like, po případě i odběr, pokud se vám moje videa líbí. No a zase absolutně nevím, o čem mám mluvit, ale tak to už je úplně normální, takže já už ani se jako nedivím. A tady ten týpek je hodně dobrý. No a mám diamantové boty. OK, takže spavl se ten airdrop, což je zajímavý a tamhle ten týpek ho asi vybral, protože jo, on ho reálně vybral. Ne, nevybral nebo? Já teď nevím. No jako sice nic moc teda tady není, ale aspoň něco. Tak kámo, ty si tady jistky takhle zkusíš nějak jako to, tebe zapálím. A zdá se mi to, nebo oni dva na mě týmujou. Teď jako fakt nevím, ale doufám, že se to takhle nestalo, protože já chci normálně fajtit, hoši. Tak, tebe zabiju. Ale teda zkusím, no on se zapálil úplně sám, takže to je v pohodě. A je po něm. No a dneska prostě žádná jiná mapa než Pokémon se očividně hrát nebude. A tak mě to nevadí, protože hej, ta mapa mi celkem jde, zase tady můžu zabít nějakýho týpka, výborně. Můžeme jít rovnou na střed, já si teda ještě tady vezmu ten bucket. A tadyhle asi týpek spadl do voidu. A nebo ne, nebo je to tady ten týpek možná. Yes, tadyhle je ten airdrop, což se mi líbí samozřejmě, ale tak nejdřív ta musí vyřídit tadyto týpka, kámo. Tak ty si můžeš utíkat jak chceš. Já si teď tady hezky vezmu ten airdrop. Ty jo, tady jsou hodně dobré věci. Z toho airdropu. Ježíš, já jsem se lek, kámo. Tak ty chcípni. Já mám si zlaté jablko a můžeme jít dál. Tak co ty týpku, jak se máš? Rád bych se tě na tebe teda podíval. Počkej, on spadl jako. Já jsem schodil, aha. Tak to promiň. No a teď kde je ten poslední typek? Už ho vidím, výborně. Výborně, výborně. Sice nevím, kde je ten airdrop, ale tak asi mi je to jedno. Kámo, řekl bych, že si umřel. No, takže chtěl bych teda ještě jenom říct, že absolutně nevím, proč tady tu minihru točím. Ale jo, přišlo mi to jako dobrý content, že jo, samozřejmě. Už jsem to jednou točil, moc mi to nešlo, tak jsem si řekl, že to prostě natočím znova. A týpku, ty asi nebudeš úplně afok, že ne? Okay, tak hele, já tě takhle, ahoj týpku, ahoj. Je týmování. Tak čau. On mě ještě málem zabil. Tam má nějaký Alex. Takže toho bych mohl jít taky zkusit vypnout. Jo, to bylo jednoduché. A teď jdeme dál. Dámy a pánové, tady to video bude hodně krátký, protože ani nevím proč, ale... Nebo myslím si takhle jako, myslím si, že bude krátký. Protože stejně tady nehraju moc her teďkon a nevím no. Řekl jsem si, že to dneska udělám takový kratší. Jak to? Zkrátka jsem vám tímhletím videem chtěl jenom říct, že otázky budou a
budu se snažit vydat buď tenhle ten týden, a nebo ten příští až, ale doufám, že to vyjde co nejdřív teda. Samozřejmě dejte mi teda follow na Instagram a jo, tady to je asi teďkom poslední hra, takže si ji užijte. Jenom prostě já jsem tady to video vydával hlavně kvůli tomu, abyste věděli, že se neflákám a že něco taky dělám. Pořádnýho, že jo, nevím, jestli je hraní Minecraftu užitečný, ale tak řekl jsem si, že vám to tady prostřihnu. Čau, kámo. Oh, počkej, já vlastně nemám ty straničky. No, takže zkusíme tady tu hru už udělat poslední. Každopádně už předem vám děkuju, že jste se podívali tady na to krátké, nebo já ani nevím, jestli je krátký, ale doufám, že bude krátký, nebo samozřejmě doufám, že bude dlouhý, ale to je jedno. Já vám předem teda děkuju, že jste se podívali tady na to video. Můžete dát like, odběr, popřípadě teda nějaký komentář. Budu za všechno velice rád. Jo, já teďka tady zkusím ještě zabít tady toho týpka, pokud mě teda on nezabije, a sadím si rychle kalhoty. Kámo, chcípni. Nice, pěkně týpku. A dokonce on mi tady natěžil i irony, no ten je chytrej. Tak jo, mám full iron. Tak sice mám full iron, ale nemám žádný životy, což se mi jako nelíbí. A vezmu se tady anvilku a ukážu vám takový triček. Schválně si to vyjde, jo. To je debil. Ne, týpku, proč? Týpku, ne. Proč bys to dělal, kámo? To by to může být přece jedno, ne? Když ty teda, tak já taky jdu nahoru za tebou, ale. Proč nemůžu hitnout, halo? Okej, okay, to asi nebyl úplně geniální bucket teda, ale. Ha, on už dávno zdrhnul. Ježíš Maria. Týpku, co to děláš? Okej, no tak takhle teda skončila poslední hra. No, já teda podruhé děkuju, že jste se podívali na tohle video. Dejte like, odběr, komentář a já se s váma loučím. Mějte se nádherně a hlavně nechytněte koronu. A jo, čau!